Tak, co se nabízí obchody? Ještě jsem vám nevysvětlila otázku o průtěchlí. Tak vzhledem k tomu, že Norsko není členem Evropské unie, tak když nakoupíte nad vyšší částku, tak vám v obchodě dají k vaší účtence ještě takový formulář na tax-free, na vrácení daní. Vy, kdo jste letecká skupina domů, tak vy bez problémů, i když já s vámi domů neletím, ale budu se vám snažit vysvětlit, kde najdete na letišti označení tax-free, tak tam přijdete, dáte ten formulář, který dostanete tady v obchodě, vyplníte formulář, ukážete svůj doklad, ukážete zboží, které jste nakoupili. To zboží, které jste nakoupili, musíte mít u sebe, když jdete na to okénko, a musí být neporušené, což znamená, musí na ně být stále cedulka, nesmí být obnošené. Ukážete tedy váš nákup, ukážete ten papír, který vám dají k účtence, účtenku a váš cestovní doklad a na základě toho vám vyplatí zpátky daň. Vyplatí vám ji buď v norských korunách nebo v eurech, můžete si vybrat s tím, že vám nevyplatí to, co tady uvidíte na formuláři, ale ještě z toho odečtou manipulační poplatek. Takže pak je ta částka ještě ponížená třeba o 40 norských korun nebo přibližnou částku. Takže takto se nakupuje tax-free, asi se to vyplatí v okamžiku, kdy člověk opravdu utrácí hodně. Takže možnost nákupu, ještě možnost nahoru na Fujian do 320 metrů nad mořem, ta si myslím, že bohužel taky nemá smysl, protože mlha mraky nám sedí poměrně skoro tak tam. Myslím, že nic neuvidíme, u snídaně jsem si dívala na webkameru a vypadalo to tam hodně, hodně špatně, že tam stejně nic vidět není. Teď si ji aktualizuje a je tam vidět akorát noha a zábradlí, jinak tam opravdu není vidět. Takže akvárium plus rybí trh nebo nákupy plus rybí trh, tak bych asi viděla dnešní část do půl třetí. Tady toho moc nevymyslíme a přejezd na další bydlení máme blízko, my to máme 2 hodiny. Na bydlení plus často uděláme ještě zastávku v Dale, kde se nachází muzeum svetrů a obchod se slavnými norskými svetry. Ale tím, že opravdu to další bydlení máme hodně blízko, tak my tady moc nemáme prostor, abychom vymysleli nějakou alternativu. Včera jsme si ukázali u čtvrti Brigen to muzeum školy, školní muzeum, jak v minulosti fungovala škola v Hanzovní čtvrti, tak to je třeba takový typ, kam zajít. Kostel svaté Marie, kde jsme včera byli, tak je dnes otevřený uvnitř, včera byl zavřený, protože byla neděle. Tak to je místo, kam můžete zajít. Na rybím trhu určitě můžete ne nakoupit, ale i ochutnat. To jsem chtěla zdůraznit. Salámy, ať už je to sop, los, velryba, opravdu dnes tady na rybím trhu. Pak sice v supermarketech někde něco mají, ale mají třeba jenom losa, nemají velrybu, nemají soba a většinou těch losích salámů mají pár kusů, pár jednotek kusů. Takže jestli chcete nakoupit, tak dnes tady nespoléhejte na to, že bude ještě někde během zájezdu možnost, byť se nám zájezd prvé dnes půlí, autobusové skupině se dnes půlí, tak pak už tyhle speciality nebudou. Jak půjdeme směrem k akváriu, tak já vás vezmu přes rybí trh, ať vám ukážu ještě tu moruškovou marmeládu. Ta se sice většinou učen, takže si říkám marmeládu, správně bych měla říkat, že tak moruškový džem seženete v supermarketu, ale zase třeba v omezeném množství, nevím kolik z vás je chce kupovat, tak tady na trhu mají velké množství, takže určitě trh a nebo potom ještě supermarket, ale salády opravdu jenom na tom trhu nespoláhněte se, že bychom potom ještě sehnali. Co se týče norských svetrů, oblečení,
tak asi největší možnosti máte dneska právě tady v Bergenu. Potom ještě budou vždycky ty péřové bundy, softshellové bundy, té rukavice, čepice s norskými vzory, budou ještě v obchodech se suvenýry, ale pak tam bude třeba jeden, dva obchody a ne takový výběr, jako máte v Bergenu, kde ještě bude možnost nakupování, tak bude Geiranger na břehu fjordu, Geiranger ve městečku Geiranger, tam ještě budou obchody, tam je třeba, nevím, řeknu 8-10 a ten největší výběr máte zkrátka tady v Bergenu na to nakupování, když by někdo chtěl oblečení odtud. Až se budeme zastavovat dále v muzeu, které je přístupné zdarma, tak tam je i obchod, ale jsou to opravdu ty značkové svetry zdalé, takže ta cena je hodně, hodně vysoká, ale zase samozřejmě je to značka a měla by to být zároveň kvalita, což u těch svetrech zdalé asi klidně můžeme platit. Velryba, ochutnat velrybí maso, tak to je zase asi jedinečná příležitost tady v Bergenu. Jak je to s tím lovem velryb? Tak v roce 1986 byl vydán mezinárodní zákaz lovu velryb. Tento mezinárodní zákaz lovu velryb snad dodržují všechny země, kromě Norska, Japonska, Chile a Islandu. Ono to možná zní, jak kdyby Norové nechránili přírodu nebo něco podobného, ale oni tady mají přísné předpisy na to, jaké velryby se smí lovit, v jakém počtu, v jakém množství. Roční kvota je maximálně 1% z množství velryb, které žijí v norských vodách, což by v tuto chvíli mělo být zhruba 100 000 kusů velryb. Ale v žádném případě oni nedosáhnou toho 1%, že by opravdu naplnili celé 1%, že by za rok opravdu vylovili 1%. Spíše se ten počet pohybuje někde kolem 500 kusů ročně, nebo i pod 500 kusů ročně. V roce 2019 to pro zajímavost bylo 429 kusů za raz. V roce 2020 podává se, že kvůli covidu počet vylovených kusů velryb stoupil, protože Norové byli více doma, tudíž se více věnovali takovým těm tradicím a určitě velryba patří k typické norské domácí kuchyni. Takže v roce 2020 počet vylovených velryb, zkonzumovaných velryb stoupil k číslu kolem těch 500 kusů. Když se tady dělají různé statistiky, různá šetření, tak zhruba 75% populace ve věku do 30 let tady nikdy velrybu neochutnalo. Zhruba 21% populace ve věku do 30 let konzumuje velrybu velmi zřídka. Takže nám zbydou pouhá 4% mladé populace, kteří konzumují velrybu pravidelně. Kdo o tom konzumuje velrybu více než mladá generace, tak je určitě generace starší, protože na to byly zvyklí mladá, je to pro ně součást jejich kuchyně, takže ti potom konzumují velrybu častěji. Také častěji konzumují velrybu Norové, kteří žijí v severní části země, na jihu se konzumují méně. Jak velrybu jíst? Peče se, vaří se, udí se, cokoliv vás napadne, různé úpravy velrybího masa. Ochránci zvířat hodně poukazují na to, že často mezi těmi vylovenými masy jsou přes samice, což je dáno tím, že oni se pohybují pomaleji,
takže je snadnější je ulovit, ale samozřejmě zase na to jsou různá pravidla a předpisy, že by se to jít nemělo, že ty rybáři by opravdu to měli poznat a měli by ulovit tu správnou velrybu. Aspoň měli by to slovíčko tam je. Norové se taky hodně zlobí, že jsou neprávem často očerňování tím, že loví velryby. Tak ono to má dvě stránky mince. Jednak se hájí tím, že tady to ta kvota, maximálně 1%, která nebývá ani naplněna, a o tom, že oni vlastně musí v úvozovkách odlovit nějaké velryby, protože oni loví plechváka malého, který se neživí planktonem, ale rybami. A aby zase zachovali chov ryb, tak musí pár kusů velryb odlovit, aby zkrátka mohli chovat ryby ve větším počtu, aby neměli v podstatě predátora na místa, kde chovají ryby ve větším počtu. Tak s tímto způsobem se hájí. Právě tady na trhu se dá ochutnat velrybí maso, dá se tady zakoupit leváků balené velrybí maso. Pro Bergen je to asi jediné místo během našeho zájezdu, kde máte tuhle možnost, nebo kde se vůbec s velrybou setkáme. Kromě velryby, včera už jste měli k večeři lososa. Lososa, kterého jsme včera měli, tak to byl určitě losos, který je chovaný v sádkách. Pak tady ještě loví lososa, který je divoký, volně žijící. Maso z toho volně žijícího divokého lososa je vždycky dražší než z toho, který se chová v sádkách. A uvidíte na trhu, že to maso z divoce chovaného lososa, buď z lososa, který je odloven ve vodách, kde žije divoce, tak vždy to maso je oranžovější, má silnější barvivo než to maso z lososa, který se chová v sádkách. Je to dáno tím, že zkrátka ten volně žijící se má líp úplně stejně, jako když máte vajíčko od slepice, která je někde zavřená, versus vajíčko od slepice, která se má dobře a máte ho krásně jasně žluté nebo oranžový žloutek. Úplně stejně je to i tady u toho lososa. Potom ještě tady na rybím trhu určitě typický pokrm rybí polévka z kousky masa. Když se právě zajdete po návštěvě akvária nebo po návštěvě těch obchodů, tak asi takové ideální místo na to dát si rybí polévku je zdejší rybí trh. Teď už ji máme polevé ruce. Kdo máte večeři, tak dnes večer k večeři nebude ryba. Dnes večer k večeři budou těstoviny s omáčkou, takže určitě nebudete mít dvakrát za den rybu, když se třeba rozhodnete pochutnat si na rybě tady na obědu. Tak přijíždíme na místo, kde budeme vystupovat. Když byste se dali doleva, tak jsme u dřevěných domů, u Hanzovy čtvrti, obchody, nákupy, a napravo budeme vystupovat. Budeme vystupovat pod lanovkou na stejném místě jako včera. Mrak stále na Fluen stojí, tak asi varianta výjíždět lanovkou nahoru opravdu smysl nemá. Hledá, když by někdo chtěl prostě užít tu cestu zubačkou, brát to jako výlet zubačkou, že se projedete vláčkem, plus nahoře je velká socha trola, ale socha trola bude ještě během našeho zájezdu mnohokrát, tak kvůli ní asi nemusíte utrácet 150 norských korun. Jinak ještě, když se podíváte rovně před nás, jak je baráček...